Hej, ahoj, vítám vás u dalšího videa a u další Nerf kolekce. Tohle je už po několikáté, co toto video natáčím. Mě pořád blástry přibývají a přestože jsem chtěl, aby to video bylo perfektní, nikdy nebude, sami vidíte, se světlem bojuju pořád, takže budou tady nějaký přepaly, budou tady nějaký technické věci, ale hej, neřeším to, důležité je to video udělat, protože vím, že na ní čekáte hodně dlouho, takže neřešíme to, jdeme na to, Nerf kolekce 2022. Ještě předtím, než se pustíme na moji Nerf kolekci, bych vám rád řekl o našem novém super e-shopu nixa.cz. Nixa je náš největší a nejlepší e-shop s obrovským výběrem hraček. Najdete tam vše od Nerf Blasterů až po deskové a karetní hry, hlavolamy, stavebnice a věci pro vaši kreativitu. Neustále tam máme nějaké akce anebo slevy a samozřejmě stejně jako na Spectrum Zone a na Nerf Marketu máme i na Nixe věrnostní programy. Nixa je náš největší a nejlepší e-shop, takže pokud si chcete koupit něco parádního a zároveň podpořit moji tvorbu, tak nakupujte na nixa.cz. A teď zpátky k videu. První věc, kterou začnu, je tady tato dvojskříň, která v podstatě slouží jako takový, řekněme, hřbitov blástru, protože tohle jsou samozřejmě starý blástry, které já už vůbec nepoužívám, nebo téměř vůbec nepoužívám. Je to vyloženě odkládací místo, takže vidíte, že tady jsou prostě takový starý srandy, jako je Speedload 6, jo, tohle je 2010, 12 let starý blástr, ale hej, pořád to funguje, takže i 12 let starý blástry tady jsou. Pak samozřejmě můj první blástr, který jsem kdy měl, tohle je přebarvený, to je blástr, který já jsem si barvil, Maverick, to je v podstatě starý Strongarm. Tady těch blastů je strašně moc, není to nějak rozstříděný podle nějakých kategorií, spíš je to tak, aby se mi to nějak vlezlo vůbec do té skříně, protože jak vidíte, tak bojuju s tím místem. A tady mám nový, ještě nerozbalený věci, nerozbalený blastry, tohle je taková moje kdyby zásoba. Tohle to jsem si nechával, protože vždycky Hammershot byl můj nejoblíbenější blastr, vždycky jsem chtěl mít nějaký navíc. Spousta tady z těch věcí bude pryč, protože mám už toho tolik, že prostě i přesto, že jsem před X letama chtěl si jak kdyby nechat nějakou zásobu navíc. Je to zbytečný, jo, těch věcí mám tolik, že prostě tohle bude lepší, když prodám, se to zbavím a uvolním nějaký místo. Stejně tak tady s těma věcma, spoustu z těch věcí já plánuju prodávat. Tohle je jeden třeba z těch blástrů, který vím, že určitě nikdy neprodám. Vím, že kdyby to někdo koupil, tak ho nejspíš pravděpodobně brzo rozbije, protože tohle je blástr, který se mnou zažil už pěkných pár bitev. Pokud si pamatujete moje starší videa Nerf kolekci 1, 2, a myslím, že trojka, tak drtivá většina blástrů, co byla v 1, 2 a 3 kolekci, tak je tady. Jo, ve všech těch starých kolekcích, co jsem měl, tak tohle je všechno ono. Je tady pár novějších kousků, tady třeba regulátor, tady třeba Twin Shock, to je výborná brokovnice. Takže jo, je tady pár kousků, je tady něco z té autíčkové série, z toho Nitra, nebo co to bylo, tady z téhle série. Takže je tady pár novějších kusů, jo, tady třeba vidíte z Halo série, tady tohle. Takže jo, je to takový mix, prostě jsou tady hodně starý i nějaký novější kousky, ale tohle je v podstatě, jak říkám, takový spíš odložiště blástrů, co prostě jsou buď moc velký, už to nemám kam dát na nástěnku, nechci to dávat někam jinam, takže to jsou takový starší prostě kousky. Takže teďka jsme u prvního regálu, to je vlastně regál, který už můžete vidět na videu, když natáčím za stolem. Tohle je regál, který vidíte za mnou. Je teďka trošku předělaný, původně jsem tady měl Fortnite, pak se to tak nějak zvrhlo a bylo tady všechno možný. Tady to je upřímně takový mix, ještě to není úplně pořádně uklizený, protože vidíte, že tady tohle je taková divoká krabice a mám tady spoustu malých blástrů. Tohle je spíš takový ruční pistole, to, co už třeba tam jsem nechtěl dávat, protože se to vždycky většinou sype z té police. Tady mimochodem dole mám zavěšený ty Strongarmy a Disruptory. Vidíte, že tady tohle je Disruptor. Je jich tady spousta, jsou tři za sebou, takže 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21 a tady jsou ještě další Strongarmy 3. Takže 24 blástrů dohromady, Disruptory, Strongarmy. Tady na vrchu potom jsou další blástry, tohle to samozřejmě už je takový mix, to vidíte, prostě bedná a ta je doslova plná tady těch malých pistolek. Je to všemožný mišmaš, jsou tady prostě jolty, jsou tady tyhle ty malinkatý, taky jolty, ale tady ty značkový v podstatě, takže je tady toho hodně. Jo, máme tady tuhle tu srandu a pak jsou tady samozřejmě Vortexy, jo, a podobné srandy. Je tady toho hodně, vidíte, že já celkem řeším problém, že to pořádně nemám kam dát, já musím na to koupit pořádný nějaký průhledný krabice, tak jak mám tady na boku, jak mám na šipky, na zásobníky a podobně, je to mnohem lepší na skladování, takže časem to pořeším, zatím na to nebyly pořádně peníze ani čas, ale třeba časem to vyřeším. Tady na vrchu jsou potom nějaký mé oblíbený, můj osobní první Strongarm, co jsem měl, a můj první Hammershot, pak Falcon Fire, který stále čeká na tuning kit, který myslím si, že se
se ke mně už asi ani nedostane. Tohle to mělo i na modifikaci a mělo to být na zásobníky. Na Stefandartský, zatím se mi to nepodařilo sehnat. A pak tady mám vlastně Fortnite Sniperku z Halo Blaster, Star Wars Blaster, tohle to je můj celkem oblíbený. Tady tenhle blaster má v sobě 10-kilovou pružinu, takže tohle to střílí celkem lazy, tohle to je můj, asi bych řekl, nejsilnější manuální blaster, který vlastním, takže tohle to je celkem sranda. No a na vrchu jsou potom gelový blastery, to je vlastně ten Glock, ten KR98 a potom ta R15, takže to jsou prostě jenom gelový blastery, co jsem dostal. Vím, že doteď jsem na to nedělal recenze a upřímně asi ani nebudu, protože se mi na to moc nechce a upřímně tu firmu, která to prodávala, nějak moc se mi nechce sponzorovat. Tak jo, teď mám pokračování, to budu se tady trošku posunout, mám to tady tak nějak zvláštně udělaný, protože s tím místem fakt bojuju, takže mějte trošku strpení. Tady za mnou potom vidíte samozřejmě moje největší blástry, což jsou takový prostě, jsou to giganti, jo, takže samozřejmě Titan, pak je tady z Overwatch série a tady ten sniper, který upřímně mě se osobně nějak extra nelíbí, dal jsem ho tam jenom protože nějaký mega obrovský, ale asi ho časem nahradím. Tady mám dole potom ještě Bulldoga z Halo série, to je výborný blaster. A zatím mám tady tuhle tu bednu, která je v podstatě plná nerf blastru. Nevidím, jestli to uvidíte úplně celý, ale oh, je to obrovská bedna. Tohle jsou v podstatě všechno blastry, které se ke mně dostaly tenhle rok, nebo některý super soukry jsou z minulého roku. Ale v podstatě jsou to všechno Fortnite blastry, Roblox blastry, Tak Pro blastry, a je tady pár ještě takových různých random blastrů, jo, tady třeba z Dinosquad série nějaký blaster, jsou tady super soukry, je to takový různý, jo, z Dinosquad vlastně tady tyhle ty. Je to prostě takový mix, co upřímně už nemám kam dát, já jsem některé ty blastry měl právě tady na téhle stěně, já jsem to potom sundal, protože jsem potřeboval nějaký místo navíc. A vzhledem k tomu, že mám tady tuhle tu parádní obrovskou vanu, v podstatě to je taková obrovská bedna, tak jsem toho využil, dal jsem ty blastry semka, tady myslím nějakých 50 blastrů vevnitř. A šoupnul jsem to tady za gauč, abych se na to nemusel dívat, protože já už jsem začal dávat blastry i za tu skříň, takže já jsem to musel vytáhat jenom proto, abych vám ukázal to na videu. A já zrovna tady z téhle bedny drtivou většinu budu prodávat. Já vyberu pár blastrů, které jsou fakt moje topovka, které si určitě nechám, třeba tady tyhle, jak jsou z Fortnite série, tohle blaster, který si 100% nechám, protože to je skvělý blaster. Pak jsou tady samozřejmě blastry, které si budu nechávat, protože jsou nádherný a budu to nechávat pro své děti, takže třeba z Dinostrike série, protože můj syn miluje dinosaury, takže určitě mu budu nechávat nějaký tady takovýhle blastry, co vím, že jsou fantastický, fakt velmi kvalitní blastry, vydrží dlouho, jsou pěkný a prostě vím, že on je ocení za nějakou dobu. A pak samozřejmě super soukry ty si necháme, protože na to vždycky na blbnutí, takže nějaký super soukry si určitě nechám, ale řekl bych, že tak 70% toho, co je tady v té bedně, tak se toho budu zbavovat a budu časem prodávat. No a pak je tady samozřejmě ještě tato část, celkem oblíbená z minulých vlastně sérií, z minulých videí a z minulých různých pokojů, co jsem měl, protože tohle je několikátá verze toho mýho studia nebo pokoje, prostě jak tomu chcete říkat, to je jedno. Tohle to už je několikátá stěna a upřímně asi poslední, protože už to odmítám přeskládávat. Myslím si, že na tu zrovna rival stěnu už nebudu šahat, protože rivalky moc jich přibývat už v budoucnu nebude, přestože teda Hasbro teďka oznámilo nějaký nový blástry, takže přestože bychom měli teoreticky dostat nějaký nový blástry, moc nových blástrů upřímně neočekávám, takže nemyslím si, že tady tuhle stěnu budu nějak upravovat. Ale tohle je samozřejmě stěna mých rivalek, v podstatě téměř všech, kromě pár, co mám rozbitý, co mám vedle, tam je taková hromádka asi nějakých 40 rozbitých blástrů, co mám prostě z minulosti. No samozřejmě vidíte, že ono je to rozdělené na dvě strany, na tu modrou stranu, červenou stranu. A tady tak jako dole je to takový ten myšmaš, jo, takže jsou tady blastry, které jsou samozřejmě tady z té special bílo-oranžové série, tady z té bílé série, Overwatch blastry, to jsou tady tyhle, takže je tady třeba McCreeho revolver, jo, takovýhle strany tady jsou. Mám tady potom ještě od X-Shotu tady tyhle blastry, to jsem vlastně dostal jako vzorky vlastně na otestování, co jsme měli. Přišly mi od nich ještě vlastně ty průhledny, ty face clan, ty jsou taky výborný. To jsou vlastně tady tyhle ty průhledný verze tady těch blastů, že to je tady ten průhledný a tady ten velký, ta brokovnice taky průhledná. To jsou fakt pěkný blasty, to jsou hodně, hodně vyvedený modely, akorát doteď jsem se k tomu nedostal, abych to nějak rozbalil, udělal na to video nebo něco takového. My jsme to chtěli prodávat, ale pak se to celý s covidem nějak zvrhlo, takže to bylo. Teďka z Číny něco nakupovat je fakt katastrofální, takže teď jsem to upřímně vůbec neřešil. Každopádně do budoucna nějak moc upřímně nečekám, že tady ta stěna se bude nějak moc rozšiřovat, protože jak říkám, s rivalkama to není teďka žádná velká hitparada. Pokud se ke mně něco do budoucna dostane, budu samozřejmě jenom rád. Protože rivalky jsou suverénně moje nejoblíbenější blast nebo moje nejoblíbenější série, protože to je vyložený čistě sportovní série. Jsou samozřejmě drahý, ta munice bohužel je teda
velmi drahá, ale jsou to skvělý blástry. Doufám, že do budoucna to nahradí gelový blástry, že Hasbro se trošku zpamatuje a začne vydávat pořádný gelový blástry na ty gelový kuličky, jak je tady tohle sto vlastně, to jsou ty kuličky, mám ještě nějaký zbytek, co jsem používal. Tady tyhle ty gelový kuličky, tohle sto podle mě je budoucnost. Rivalky, když to koupíte dobře, nebo tak, jak to kupuju třeba já, kolem prostě 5 korun za jednu kuličku, je to fajn, ale samozřejmě, když to vezmete někam do lesa a vystřelíte prostě 600 mezi stromy, tak jako asi moc potěšení nebudete, nebo moc často chodit hrát nebudete, takže to je celkem nic moc. Nicméně tady tyhle ty gelové kuličky, to je samozřejmě něco jiného, to jsou tady takovýhle malinkatý prcky. Tohle to nestojí ani halíře, jo, protože tady tohle to balení, kde bylo, myslím, 5000 kuliček, tak mě stálo nějak 40 korun, jo, za 5000 kuliček a oni se rozbijou na takovýhle side-ride. To si upřímně myslím, že tohle bude asi budoucnost tady tohohle sportu, protože rival série, jestli se zastaví a Hasbro se bude soustředit na něco jiného, třeba na ty kuličkový blástry, myslím na ty gelový kuličkový blástry. Za mě osobně to bude jenom dobře, protože to bude v podobné kategorii, budou to sportovní blástry, ale bude to finančně mnohem dostupnější. No je to jednorázová munice, která stojí ani ne halíře ještě méně než halíře, což je paráda samozřejmě. No když vystřelíte plný zásobník, třeba 200-250 kuliček a stojí vás to 10 korun, jo, tak to je úplně, to je paráda. A jo, mám tady i Hyper Blaster, což byl v podstatě nový pokus Hasbra zkusit tu stejnou munici, akorát menší, která je levnější, ale zároveň není moc levnější, protože se ztrácí mnohem víc. Takže tohle to byl takový, jak kdyby pokus udělat novější, ještě lepší rival série, až na to, že se jim to skoro vůbec nepovedlo. Tak já jsem to ještě posunul, abych mohl ukázat tady tuhle tu část, protože tohle to je vlastně takový oddíl sám o sobě, to je pod tou stěnou s těma rivalkama. Všechny tady tyhle ty blástry jsem dostal před letama od Hasbra, bylo to vlastně na to promo video, co jsme pro ně natáčeli, takže jsem dostal hromadu tady těchto parádních blástrů, oni jsou super. Takže tohle to jsou fantasticky velmi kvalitní blástry, tady těchto se určitě zbavovat nebudu. A jak vidíte, ten zbytek je v podstatě jenom příslušenství. Není to všechno příslušenství, co mám, protože mám ještě spoustu příslušenství tak různě prostě poházeny tady po téhle místnosti a vedlejší místnosti. A pak mám ještě tam trochu bokem něco. Ale to takový to moje příslušenství, co jsem prostě nazbíral za posledních pár let a je to takový to, co relativně ještě používám. Jo, samozřejmě jsou tady rival kuličky, různé kategorie, různé značky, od X-Shotů, Hasbrácký, tady takový ty goofy prostě různě barevný. Tady to jsou vlastně Nexty, tady jsou potom další nějaký, tady tohle jste samozřejmě munice do toho hyperblástru. Mám tady třeba svítivý šipky do tmy, mám tady prostě různý oldschoolovky, jsou tam darttagy, tady mám mimochodem Vortex disky, jo, tady tohle jste sranda taky. Vortex série byla jedna z mých nejoblíbenějších úplně na začátku, co jsem začal hrát Nerf. Doteď je to jedna z mých nejoblíbenějších sérií. Hrozně mi chybí, protože to byly fantastický blástry. A samozřejmě vidíte, že moje sbírka jak blástru, tak té munice tomu odpovídá. Tohle se určitě nikdy nezbavím, protože to jsou úplně famózní blástry. Jo, mám tady pak třeba i mega šipky nebo část mega šipek, ještě mám v podstatě třikrát tolik zabalen ještě v originálním balení ve skříni. A pak vedle mám vlastně minimálně nějakých 100 šipek, co mám na střelbu, na testování. Tohle je v podstatě taková moje zásoba, že když bych chtěl hrát nějakou bitvu, tak prostě tady mám nějakou mega munici. A čím víc dozadu tady potom půjdem s tou municí, tak tím víc goofy to je, protože tady už jsou potom takové různé věci. Nemám třeba ještě ani nerozbalený zásobníky, jo, to je, to je prostě, já sám ani nevím pořádně množit, co tady mám. Tady mám prostě zhanutou banánovou 10, nerozbalenou 18, jo, 12. To patří semka dozadu, protože tady, jak vidíte, tak tady mám zásobníky. Tady mám streamliny, to jednu dobu jsem používal nejvíc, tohle to byly moje nejoblíbenější šipky do Electric, to byly celkem fajn šipky, ale dneska samozřejmě jsou technologicky už tak zastaralé, že to jsou šipky, které nepoužívám. Pak tady mám tady tyhle ty srandy, to je samozřejmě do toho luku, takže tohle to další X-Shot šipky, to je jako i zbytek, co se prostě už nikam nevlezl, zbytek je tady vlastně, to jsou ještě X-Shot šipky a ty, co ostatní, ty, co používám vedle a pak ještě nějakou zásobu zase v té skříni, co jste viděli. Jednu věc, co jsem právě neukazoval v té skříni, úplně v té první, kde mám takový ty staré zbytky, tak dole mám bedny a v těch bednách mám ještě balení se šipkama originálně zabalený a to už jsou takový to, co je třeba 1000+ kusů, tak už prostě nerozbalou, nechám to tam a někdy v budoucnu to třeba rozbalím, až tady tyhle ty dojedu, zničím, tak prostě to vytáhnu ze skříně a budu mít další. Pak samozřejmě Vortex zásobníky do blástru, rival zásobníky, mám tady 7, mám tady 12, je tady toho celkem dost. Tady mám bubny potom, mám jich tady pár, mám ještě další, myslím, že jich mám celkově 7. Tady tyhle ty bubny jsou super, to je vlastně do toho tak pro blástru a mám vlastně i od X-Shotu a od tak pro ten stejný blástr. Takže tohle to je, do toho blástru je to kompatibilní, dá se to naplnit, hodit do sumky a tak. Že to mám takovou srandu, prostě 7 zásobníků, každý na 40 šipek, takže to je taková sranda.
Pak tady mám bubny, zbytek bubnu mám vedle, to jsem používal na střelbu, často to používám na střelbu, když ukazuju obzvlášť třeba elektriky nebo nějaký vysokokapacitní blástry, tak beru bubny, jo, takže mám 30, 50 mám vedle. A tady pak samozřejmě worker zásobníky, 18, Firefly, to jsou takový ty nasvícovací, to je na tady tyhle ty nasvícovací šipky, když třeba chcete střelit v noci, tak to nasvítíte v tom zásobníku, no, když to pak letí, tak to je jak tracer round vlastně, že to svítí, uj, to takový, je to cool prostě, je to cool na rovinu. A pak zbytek různých zásobníků, jsou tady i nějaký mega zásobníky, jo, různý takový mixy. A tady vlastně ten zbytek, ten konec, říkám zásobníky, tady je prostě nějaký mix mýho taktického vybavení, tady mám pažby a všechno možné, co se týká pažeb a co se dá připnout dozadu na blástr. Tady jsou hlavně, nebo cokoliv, co se dá připnout dopředu na blástr. Pak jsou tady tyhle ty nožičky. A tady potom různý modulární příslušenství, to ještě z doby, kdy Hasbro vyrábělo modulární příslušenství k blástrům, takže tady takový myšmaš různých zajímavých věciček. Tady tahle sranda. Mačety nakonec skončily doma u dětí, teďka si s něma hrajou, takže mačety tady dneska nemám, ale tohle je jediná ruční zbraň, kterou mám tady. A vedle mám ještě takový ten sekáček na pizzu, ten je taky parádně, na to mám vedle. Pak samozřejmě nesmí chybět sumky, nesmí chybět tady tyhle ty paučky na zásobníky a moje zásobníky. Tady jsou potom nějaké ještě optiky, jo, různý takový bordel, co už jsem neměl tam zařadit, jo, jsem tam nějaký malý zásobníky. To je takový mix a už upřímně to ani říkám, nemám kam dávat, takže to je prostě takový sumky, paučky, různý kapsy, taktický vybavení, štíty, prostě random věci, jo, grip, autíčko, jo, takový, je to prostě, říkám, já už to pomalu nemám kam dávat, takže takový myšmaš prostě. No a pak je tady samozřejmě tahle poslední stěna, moje nejoblíbenější v podstatě, tady to jsou moje topové blástry, co jsou moje nejoblíbenější. Mám k ním nejvíc vybudovaný vztah, nebo jsem s nimi nejvíc dlouho hrál. Takže samozřejmě můj super taktický strife, tohle je blástr, který je se mnou největší dobu, tohle je modifikovaný blástr, tohle je můj mazel, tohle je blástr, kdybych si měl vybrat jeden jediný blástr ze všech blástrů, co tady mám, s kterým kdybych šel hrát, tak je to ten blástr, protože tohle je úplně. Je tady potom jeho mladší bráška, tohle je novější strife. Pak samozřejmě na vrchu je manuální blaster, v podstatě podobná verze tady tohohle. Protože s Retaliatorem jsem hrál taky dlouhou dobu, takže tohle je blaster, který se mnou taky strávil celkem dlouho. Ale tady tenhle blaster teda rozhodně nemá nahraný ani zdaleka to, co tady ten strife. Navíc ten Retaliator jsem potom nahradil za Sonic Ice verzi, kterou vlastně vidíte tady vedle. Tohle je samozřejmě těžce modifikovaný Retaliator Sonic Ice verze, tohle je celkem drahá verze tady tohohle z toho blástru. Je to samozřejmě mnohem silnější, mnohem přesnější verze. A pak samozřejmě nesmíme zapomenout na Swordfish, tohle je můj nejvíc modifikovaný blaster, co mám, tohle je v podstatě od základu dělaný jak kdyby na zakázku, protože to bylo skládaný z různých dílů. A tohle je celkem drahý blaster. Tohle je jediný blaster, který snese 4 AMR baterky, co mám, což je naprosto šílený. To, jako, to se ani neodvažuji na někoho používat, protože to už se spíš začíná blížit paintballovému blástru než nerfařskému blástru, jo, protože když ten blaster střílí kolem 150 fps, ono to trošku štípe a ano, udělá to trošku malou modřinku, ne moc velkou, není to samozřejmě paintballka. Mám tady pak samozřejmě spoustu nemodifikovaných blástrů, mám tady třeba Centuriona a potom Longstrike, co jsou prostě moje oblíbené snipery. To jsou z takových těch sniperů podle mě úplně nejpovedenější, co kdy Hasbro udělal, takže to jsou spíš takový moje oblíbený, vizuálně oblíbený snipery. Stejně tak na vrchu je vlastně z té Acoustrike série taky velmi povedený sniper. Protože to tady mám spíš proto, že se mi to hodně líbí, to jsou ty povedený modely prostě od Hasbra. Tady tohle je prostě taková moje stěna takových těch mojich oblíbených věcí, to i vidíte sami. Mám tady spoustu prostě takových různých dekorativních předmětů, anebo tady mám spoustu samozřejmě různých magnetů, vysaček a podobně, co mám prostě z putování, hodně teda po Americe, protože mám tady něco z Chorvatska, ale většina tady tohodle je potom ze Spojených států, to jsem vlastně cestoval. Jo, podle těch vlastně značek poznáte, kde všude jsem byl, protože jsem byl vlastně od vrchu USA, takže Illinois, Kentucky, až dolů prostě na Floridu, takže všechny státy, co jsem projel, kde jsem nějakou dobu strávil a prostě něco jsem tam dělal, tak jsem si koupil aspoň jeden magnetek na památku a mám tady prostě různé věci. Takže z tohohle studia by to bylo v podstatě všechno, protože tady to, jak vidíte, tak je všechno v mém studiu, takže tady tohle stěna za mnou, tady tohle ty regály, tady tohle stěna, tahle stěna, to je v podstatě všechno. Vzadu zatím ještě mimochodem byly nějaký blástry, ale to už neřeším, tady jsou potom ještě. Pak vám ukážu ještě jednu věc a to je ve vedlejší místnosti. Tady v téhle místnosti já totiž natáčím videa, kde v podstatě stojím za stolem, to je mimochodem tady tahle stěna, kterou vidíte, kterou jsem vytvořil. Většinou mě vidíte tady takhle, mám kameru samozřejmě trošku víc vepředu.
a za mnou mám tady tuto stěnu. Tady mám ještě taky pár blástrů. Není to moc, ale pár jich tady je. Tady mám dva blástry. Tady tohle jsou další blástry, na který teď nedávno jsem dělal recenze, to je vlastně Fortnite brokovnice. Tohle je z filmu Alien, pak samozřejmě Moto Blitz a z Fortnite série. Takže tohle jsou další blástry, co tady mám prostě tak jakože dekorací. Tady potom máme tady tu super zázračnou skřínku. Tady samozřejmě náš oblíbený. Vzadu zatím sekáček, tady na vrchu je potom tohle a potom tady dole je prostě bordel. Tohle jsem teďka nedávno dělal video, takže tady mám vlastně ještě tenhle neuklizný blaster. Tohle jsou všechno z Elite série 2.0, takže tady tohle je prostě myšmaš všech blasterů, co jste viděli v předchozím videu. Zásobníky a tohle je bedna, kterou používám, plus moje ručníky, protože se mega potím tady pod tímhle mega světlem. A tohle je bedna se šípkama. Tohle je, jak vidíte, hodně šipek. A tohle je moje hlavní bedna, jo, tady prostě všude po zemi, tady to vidíte, všude po zemi, prostě všude, tady jsou šipky. Takže já tady mám hodně šipek, mám velkou spotřebu, tady tohle je bedna, která mi slouží na natáčení, plus zásobníky, které používám samozřejmě na testování, nějaký příslušenství. A šipky, hromada šipek. Tak jo, jsme zpátky ve studiu, dostáváme se k závěru tady tohohle videa, moje Nerf kolekce ke konci roku 2022. Upřímně oteď nemyslím si, že se mi to bude nějak moc rozrůstat, protože já těch blástrů říkám a sami jste viděli, že jich mám víc než dost, je to kolem 200 blástrů, upřímně nevím to přesně, protože nechce se mi to počítat. Jak jsem říkal, já si nemyslím, že se mi už moje Nerf sbírka bude nějakým způsobem rozšířovat, protože upřímně je to, myslím si, že velký víc než dost, ta kolekce moje, takže spíš se budu zbavovat blástrů, myslím si, že tak dobrou stovku tady z těch blástrů, co mám, určitě prodám, protože nemyslím si, že jeden člověk potřebuje mít 200 nerfek, to si myslím, že celkem overkill. Určitě si nechám ty moje nejoblíbenější, určitě si nechám ty moje nejlepší. Z rival stěny si myslím, že tak dobrá polovina blástru bude pryč, protože upřímně nevím, na co mi bude 25 rival blástru. Spoustu dalších blástru prostě bude muset jít, protože upřímně bojuju s místem. Rád bych tady tyhle věci použil i něco jiného než jenom nerfky, protože mám víc koníčků, víc hobby. A tady tohle to vidíte, že mi zabírá celkem dost místa. Já třeba s čím teďka bojuju, co jsem vůbec neukázal tohle video, protože to je tak spíš na to, abych vám to ukázal v rámci třeba room touru. Taky zase tady tenhle koutek, když otočím kameru. A to je tady ten Lego koutek, jak vidíte, tak s tím bojuju, tady s tímhle mám taky celkem problém. Nevycházím nějak moc z místem, takže rád bych uvolnil místo, abych si mohl sem dát trošku víc lega nebo nějaký poskladaný sety, nebo jste mohl prostě udělat nějakou výstavku. Takže jak vidíte, i na mý další koničky bych potřeboval trošku další místo. Takže já uvidím, co do budoucna se bude tady s těma stěnama dít. Jak říkám, trošku to podařit ne, ale na druhou stranu samozřejmě budu mít pořád další a další nový blástry prostě na recenze, takže samozřejmě z jedné strany mi to bude přibývat, z druhé strany mi to bude trošku ubývat, takže doufám, že časem se dostanu třeba pod 100 blástrů. Takový cíl, co bych chtěl mít, protože upřímně 200 blástrů je prostě, je to šílený, jo, jako mít 200 blástrů. Mám dvě ruce, takže teoreticky mi stačí dvě pistolky nebo jedna pistolka, nebo dobře, když bych fakt chtěl, tak třeba 3 až 5 pistolí, takových těch mých nejoblíbenějších. A zbytek už je celkem overkill. Takže tohle jsou všechno moje blástry, moje Nerf kolekce. Doufám, že se vám tohle video líbilo, vím, že spousta z vás na ně čeká fakt hodně dlouho. Já jsem tu Nerf kolekci tenhle rok už několikrát natáčel, tohle je po čtvrté, co tenhle rok dělám tady tuhle Nerf kolekci, protože vždycky prostě jsem tam měl nějakou buď technickou chybu, vždycky jsem měl nějaký přepal ze světla nebo něco takového, anebo mi tam chyběly nějaký blástry. Ale upřímně, kašlu na to, nikdy to nebude dokonalý, jsem aspoň rád, že to mám udělaný a že vy se na to můžete podívat. Jedna ještě velmi důležitá věc, kterou bych chtěl zmínit na závěr videa, samozřejmě, v podstatě nic tady z tohohle by nebylo pořádně možný, kdybych neměl podporu. Je to samozřejmě podpora od firmy Computer Media a podpora ze strany shopu Nixa. Původně to byl Spectrum Zone, Nerf Market, to jsou naše vlastně předchozí shopy. Teď máme Nixu, takže samozřejmě pokud byste chtěli koupit tady tyhle ty blástry, ne všechny, protože bohužel dnes už se drtivá většina tady z těchto blástů neprodává, ale tady ty nejnovější, co jsem vám ukazoval, ty nejlepší, co prostě ještě pořád se dají sehnat, tak samozřejmě mrkněte na nixa.cz. Máme tam i spoustu dalších věcí, my jsme to brutálně rozšířili, to byl taky jeden z důvodů, proč jsme dělali Nixu, protože jsme chtěli prostě rozšířit hodně věcí a upřímně na Nerf Marketu mít stolní deskové hry, tak jako nedává moc smysl. Takže proto jsme vlastně rozšířili tady ty naše shopy a udělali jsme obrovský, fakt mega obrovský shop a to je nixa.cz, je to prostě obrovský mega hračkářství, kde prodáváme fakt skvělý produkty za celkem férové ceny. Takže pokud byste mě chtěli podpořit v tom, co dělám, abych pokračoval dál, tak samozřejmě nakupujte na nixa.cz, protože nákupem na tom e-shopu přímo podporujete můj kanál a moji tvorbu.
Jinak, když byste měli nějaký dotazy tady k těmhle blástrům, k něčemu jinému, tak samozřejmě pište mi dolů do komentářů pod video. Takže tak, to je všechno. Uvidíme se třeba zase příště u dalšího videa. Do té doby se mějte fajn a ahoj.